Tak, ahoj, já vás vítám u dalšího videa a tohle video je knihovna, takže já pokračuji. Myslel jsem, že to stihnu v tom jednom videu, kde jsem povídal o moje hodnocení knih a teď se vrhám na tu knihovnu. Já už jsem povídal na streamu o té knihovně, ale to jsem vymazal, takže začnu. Takže já jsem začal chodit do knihovny, nebo chodil jsem samozřejmě na základní škole a na střední škole a chodil jsem i na vysoké škole do knihovny. Já si vzpomínám třeba na základní škole, kdy jsme šli ve vyučování, pan učitel Čeněk nás chtěl nalákat na čtení, takže jsme šli celá třída, paní knihovnice nám povídala. A potom pan Čeněk se ptal, kdo chodí do knihovny. A tak jsme se přihlásili, já jsem chodil a kdo nechodil, tak mu pan Čeněk poradil, aby si hned vyřídil průkazku, takže většina jeho rady uposlechla, ačkoliv třeba nečetli, neměli moc oblíbené knížky. Pravdou je, že já na té základní škole jsem též moc nečetl. Něco málo, jo, ale moc ne. Ale do knihovny jsem chodil. Pravdou bylo, že jsem si půjčoval různé knížky. Někdy jsem je nevrátil včas, takže mi přišly upomínky. Takže to byla taková nepříjemná věc. Tehdy ještě nebyly počítače, takže se to neevidovalo přes počítač. Ale vždycky té knížce byl nějaký papír. A ta knihovnice z té knížky to vytáhla a tam si poznamenala údaje. Takže pamatuju si, že jsem si třeba půjčoval rychlejší šípy, časopisy nebo další knížky. Na střední škole jsem chodil, ale ne moc. Tam jsem si většinou půjčoval povinnou četbu. I když jsem všechno nepřečetl z té povinné četby. No a na vysoké škole tam jsem půjčoval jenom skripta, anebo potom, když jsem psal diplomovou práci a la beletry, a jsem si nepůjčoval. A myslím, že tam ani beletrie nebyla, nějaké romány nebo něco. Tam byly spíš odborné knihy a skripta. No, a potom jsem nechodil a až minulý rok jsem se rozhodl, že se opětovně zaregistruju, protože do klasické knihovny už jsem nechodil strašně dlouho. Takže tam se zaregistroval. Poplatky jsou různé. Já jsem zaplatil poplatek 200 korun, je to na rok. Ale podle mě je to symbolická cena na to, že si můžu půjčit co chci, jakoukoliv knížku chci, kolik chci knížek. Takže je to různé, vím, že v Praze 60 korun na rok, v Havířově třeba myslím 130, takže, ale podle mě je to symbolická cena. Dneska, že nějaká novinka, nějaká lepší kniha, tak třeba se je 350, 400 korun, je to různé, takže je to optimální. Je více poboček v našem městě. Já chodím do třech. Nejprve na pobočku, která se nachází v Karvine 6. Tam jsem se registroval, průkazku mi udělala hned, takže jsem si v ten den hned půjčil nějaké knížky. Později jsem navštívil pobočku, která se nachází v Karvine 7. To je nádherná knihovna, má tři patra, tři oddělení. Dole se nachází dětské, uprostřed beletrie a patro, které se nachází úplně jako poslední, nejvyšší, tam jsou odborné knížky. Samozřejmě já postupem času jsem navštívil všechna patra, abych se porozhlédl, jak to tam vypadá. Nejvíc navštěvují samozřejmě prostřední patro, kde je beletrie.
Takže je to tam opravdu nádherné, velké, moderní. Takže pro mě návštěva knihovny je takový relax. Já se těším, jak tam jdu. Porozhlédnu se, prolistuju, půjčím si knížky. V knihovně se nachází také kavárna, kde mimochodem váří také dobrou kávu, takže jednou jsem si tam zašel, dal jsem si vídeňskou kávu, ale výborná, a dal jsem si tam Zacherdort, takže desert a opravdu vynikající. Pořádají se tam besedy, já jsem byl na besedě, která se jmenovala Sám s oceánem, a tuto besedu uváděl, a myslím, že se jmenoval Tomáš Kůdela. Byla to beseda o cestování. On cestuje lodí, proplul třeba Atlantik, vydává se sám tím mořem, tím oceánem, nebo někdy i s partou přátel, nebo s lidma, kteří mají o to zájem, takže nám vyprávěl, co všechno prožil. Řekl nám, že mu třeba praskla, nebo urval se řemen v autonavigaci, takže on to tam potom popisoval, že toho trošku vykolejilo, protože u toho kormidla nemůže být 24 hodin denně, musí si odpočinout, bylo to zajímavé, ale člověka to musí bavit, je to mnohdy risk, protože může přijít nějaká bouřka. Říká nám, že i měl vytopenou kajotu, takže to potom musel odklízet. Řekl, že i hodně si zanadával kolikrát. Narával oceánu, tam neměl nikoho, jak jel třeba sám, takže musel se nějak vyventilovat a nadával oceánu. Ale zase říkal, že člověk je sám a má čas hodně na přemýšlení. Třeba přemýšlí i o životě a tak dále. Ale asi to není. Pro každého pouštěl nám tam i film. Trošku se rozpovídám. Terezín. Co? Terezín máš televizi. Taký Terezín. No, koncentr. No, tak to já se na to nedívám. Takže, byl jsem vyrušený, nic se neděje. Takže bylo to zajímavé, ale říkám, není to pro každého. Pouštěl tam i film, trošku se rozpovídal, takže to trvalo 2,5 hodiny. Ale bylo to zajímavé, takže jsou tam i nějaké besedy, vstupné není moc drahé. Stojí to 30 korun většinou. Takže ta částka je opravdu minimální. A pokud tam bude něco zajímavého, tak na to se tež přihlásím, pokud tam bude něco zajímavého příště. Takže navštívil jsem i dětské oddělení. Tam jsem si taky půjčil nějaké knížky. Vzpomínám si, že jsem si půjčil komiksy, třeba Deník Anny Frankové, a nebo komiks Sojčák. A tam jsme se trošku dali do řeči s knihovnicí. Ona byla taková mladá a řekla mi, že na tuto knížku jsou různé názory. Sojčák je pěkná kniha, má hodně ilustrací, nádherný, ale je tam minimum textu, takže někteří třeba, některým to třeba vadilo, že tam je málo textu. Ale ilustrace byly nádherné. Komiksy já moc nečtu, ale občas si třeba půjčím. Občas jsem vyzkoušel, že se mi líbily, a občas zajdu i do odborných knih, a tam jsem si také půjčil nějaké, ale některé jsem nečetl a donesl jsem to tátovi, takže byly tam nějaké odborné knížky o Hitlerovi, ne, a další. Takže ta knihovna je nádherná. Knihovna na Karviné 6 má 2 oddělení, dětské oddělení a dospělé oddělení, a nedávno jsem zkusil zajít do další pobočky, která se nachází v Karviné 8, kousek od mého bydliště. Mám to nejblíž, asi 10 minut,
Tam má jenom jedno oddělení, takže je tam dohromady. Dětské, pro dospělé i odborné, je to nejmenší knihovna. Novinek tam je nejmíň, nejmíň si tam vyberu, ale tež jsem to chtěl vyzkoušet. Sídlí to v Lázních. Já, když jsem tam šel poprvé, tak bylo psáno, že to je plným patřem, takže jsem jel do prvního patra a tam bylo napsáno, že to přesídlilo do přízemí, tak jsem šel do přízemí a je tam jenom otevřeno pondělí, středa a pátek. Ostatní, o kterých jsem vám povídal, o těch pobočkách, ty mají od pondělí do pátku i v sobotu, takže v sobotu je to určitě fajn. Kdo třeba pracuje přes jeden a nemá čas, tak může zajít v sobotu. A tady k té pobočce, která sídlí v Lázních, je to jenom pondělí, středa, pátek. Dneska jsem si tam napočil nějaké knížky, ale to je jiné. To jsem vám chtěl jenom ukázat. Knížku od začínajícího autora. Měl jsem to ukázat v předcházejícím videu, ale to nevadí. Ale mohl. No, je to knížka Podivuhodné odhalení Artura Pepera. Takže to jsem chtěl říct, že to je také kniha prvotina debit. Takže natáčím. Takže je to opět první knížka nebo debit, kterou napsala tato autorka, takže jak jsem řekl, dostal se pytal s prvotinami, ale vypadá to dobře. Je to knížka určená, píše se tu pro čtenáře, knih Stoletý stařík, který vylezl z okna a zmizel, muž jménem Ouf a ztráty a nálezy. Takže tu knižku vyzkouším v dohledné době. Takže oddělení v Lázních, tam je na výběr toho nejmíň, ale když tam půjdu, tak se podívám, co tam nového je. Ale je to výhoda zase, kdo byli v naší části města a nechce se mu někde pěško, takže tam určitě nějaké knížky nalezne. A samozřejmě ideální je to pro lázeňské hosty, když jsou nějaké léčebné kůře, takže si můžou něco půjčit. Co mě trošku zarazilo, samozřejmě tam počítač, internet, mě trošku zarazilo, trochu mi to vrtá hlavou, že když se někdo za internet, že musí za to platit. Já si myslím, že ten internet, když už si tam někdo jde do té knihovny, chce si něco vyhledat, že by to mělo být zdarma pro každého. Dejme tomu nějakou určitou dobu, když už chtějí třeba půl hodinu nebo hodinu, aby tam zase třeba někdo nebyl celý den. Ale myslím si, že by to mělo být zdarma, podle mého názoru, že už by žádné poplatky neměl platit. Ale je to zase otázka názoru. Ale myslím si, že by to tak mělo být. Protože byl tam jeden lázeňský host a chtěli na internet, ona mu řekla, že je to placeno, tak toho trošku udivila jedna paní, ale ne dneska, před dvěma týdny. Tak nakonec dala ty peníze, ale i to tež samotnou zarazilo, že musí platit za to, že se chce na něco podívat na internetu. Takže nevím. Ale je to placeno, aspoň v našem městě. Nevím, jak to je v jiných městech, když se někdo na internet, ale já si myslím, že by ta služba, když už je někdo členem knihovny, čtenářem, tak by se to asi nemělo platit. No, můžete mi napsat, co si o tom myslíte, jestli platit nebo neplatit. Ještě jedna věc, já nevím, já jsem to nějak neskoumal, ale určitě, aspoň naše knihovna, samozřejmě existují různé sponzory, existují různí sponzoři, kteří financují knížky. Když jsme byli minulý rok na setkání a mluvili jsme o knížce 451 stupňů Fahrenheita,
kterou napsal Ray Bradbury. Tak jsem se ptal, kolik lidí navštěvuje tu knihovnu v Praze, a ten pán říkal, že 250 tisíc členů je. A to a ten poplatek roční je 60 korun. Takže já nevím, kolik může být registrovaných uživatelů v našem městě, ale určitě z toho poplatku by určitě ta knihovna nevyžila, takže musí být financována jinými zdroji, sponzory, možná, že i dává něco do toho město, aby poplatila zaměstnance, aby měla na knížky a tak dále. Takže určitě to financování bude z různých zdrojů, určitě z toho ročního poplatku by se to nepokrylo. Takže knihovna je fajn, toto video je takové, chtěl jsem ho natočit, dlouho jsem o tom uvažoval. Takový apel, že kdo třeba nechodí do knihovny a váha, tak nejjednodušší je se zaregistrovat, vyzkoušet, výhody je poplatek, je minimální, velké množství knížek, třeba které jsou už nedostupné, nebo nedají se třeba koupit, knihovně je najdete, můžete najít. Můžete využít i online katalog, který mají většina knihoven. Takže když já hledám nějakou knížku, tak se podívám, jestli je. Je možnost i rezervace knížek. Za rezervaci se platí 10 korun. Když zjistíte, samozřejmě mám i účet, na který se přihlásím. A tam mám i seznam půjčených knih, do kdy je mám vrátit, takže dávám pozor, už si to píšu, do kdy to mám vrátit, abych zbytečně neplatil nějaké pokuty, sankce, je to potom nepříjemné, jak v minulosti, když jsem chodil na té základní škole, tak to bylo takové nepříjemné, že už si dávám na to pozor. Takže je tam možnost zjistit, dokdy to má člověk vrátit, co si půjčil, může si rezervovat knižku, já nerezervuji, já se jenom podívám, jestli tam je nebo není. Já jsem vyzkoušel před 2 týdny asi, jestli tam je knižka Muffin a čaj, takže a ona tam byla k dispozici, akorát tam bylo napsáno, vždycky tam je napsáno, na kterém je udělení, a tam bylo napsáno, že je k dispozici. Ale kdo by měl zájem, tak se musí na tu knížku poptat knihovnice. Takže já jsem tam šel, jsem se zeptal a ta knížka, ona pro tu knížku musela ještě jít, říkala, ať počkám, že ona ji donese, takže já jsem si vybíral, prohlížel si knížky knihovně, ona mi to potom donesla a byla to první knížka, kterou jsem měl půjčenou. Ještě nikdo tuto knížku přede mnou nečetl, já jsem byl úplně první. No a jak už jsem se zmínil ve videu, ta kniha byla, stála za to, byla výborná. Doporučuji Young Adult, ale může si přečít naprosto kdokoliv, v kterémkoliv věku. Takže já jsem to svouknul za jeden den. Takže přednosti knihovny jsem řekl. Já moc knížky nekupuju, málo, většinou čtu knížky jenom jednou, občas se stalo, že jsem přečetl knížku 2x, nebo když už tak se třeba vracím některým časem nebo listuji. Já jsem zapomněl třeba říct, že knížky Muffin a čaj, je ta knížka pořád jsem myslel na některé třeba věci, já jsem potom začal třeba s jinou knížkou. A pořád jsem se nemohl jakoby otrhnout od té knížky. Já jsem si potom na druhý den i listoval, už jsem ji měl přečtenou, ale listoval jsem si v ní, že ty obraty byly nádherné. A i u některých knížek, třeba od Murakamiho, a třeba jak jsem řekl, tak o tom Murakamiho třeba někdy plánuji, že by si mohl udělat kolekci jeho knížek. Myslím, že mám 3 nebo 4 doma, takže tam bych mohl někdy zabrousit.
a přečíst si třeba jenom některé části. Od znova číst, nevím, to už asi ne. Protože knížek je strašně hodně a radši pro mě zase číst něco nového, než se vracet zase ke stejné knížce a číst to od začátku. Ale nějaké výjimky jsem v minulosti udělal, třeba Malý princ, Babička, myslím, že Staré pověsti české a možná ještě nějaká další knížka, ale velmi málo. Takže ještě přemýšlím, co bych vám řekl o té knihovně. Průkazka je, na to průkazku se dá půjčovat v našem městě, v těch jednotlivých pobočkách. Ještě je knihovna Petrovice u Karviné. To je 5 kilometrů asi od našeho, od mého bydliště, ale tam jsem nebyl. To jedině, kdybych tam šel třeba za Vladimírem, nebo se projel na kole, že bych si tam mohl zastavit a podívat. Takže na tu průkazku bych si také mohl půjčit. A potom myslím, že by se dalo půjčit i na tu průkazku, kterou mám v Orlové a v Dolní Lutině. V Havířově bych musel mít už jinou průkazku, ale na tu moji průkazku bych se dalo půjčit ještě té Orlové. A myslím, že je i knihovna v Dětmarovicích. Ale stačí 3 pobočky, už nikde víc nebudu. Jako nikde v jiných poboček už chodit nebudu. Ještě jsou 2 pobočky v našem městě, ale to už tam byly strašně málo lidí. A myslím, že to je Louky. A ještě myslím, že to je někde v Dárkově, Karvina Dárkov, ale tam je jenom otevírací doba jednou do týdne, ale tam už asi nebude moc velký výběr. A ještě, abych nezapomněl, jedna pobočka na náměstí. A když jsem byl s mamkou na obědě před Vánocemi, tak jsem se tam šel podívat, jestli tam jsou nějaké romány, ale zase ta na náměstí je zaměřená spíše na odborné knížky regionálního charakteru, byly tam odborné knížky o hudbě a tak, takže to nebylo nic pro mě, ale aspoň jsem zjistil, jaké tam má portfolio. Takže skutečně knížek je obrovské množství. Hoďme do knihoven, určitě je to fajn, ušetříme spoustu peněz a třeba pokud se vám ta knížka bude líbit, tak si potom můžeme koupit. Přijde za chvilku. Takže to bylo asi všechno na co to téma. Už mi nic nenapadá. Můžete mi napsat, jestli třeba vychodíte do knihoven, nebo upřednostňujete spíše knihkupectví, spíše nakupujete, nebo uvažujete, že začínáte chodit. Můžete mi napsat, já si určitě rád pročtu všechny komentáře. Takže já vám děkuji za pozornost, dneska jsem se zase rozpovídal, ale nevadí, knihovny si to nepochybně zaslouží a je hodně čtenářů. Člověk by se divil, kolik lidí čte. Takže ahoj.